bratrničtí, dámy a pánové, milí rodiče, milé děti. Jsem velmi rád, že se setkáváme právě při této příležitosti, a to je zahájení školního roku, a určitě vás napadne, proč právě v Sebranici. Má to dva důvody. Jednak Sebranice jsou letos vyhlášenou vesnicí roku Pardubického kraje, což jste ještě koncem školního roku určitě nevěděli, a tento titul my jsme předávali začátkem srpna, tedy v polovině prázdnin. Ale také proto, a to je ten druhý důvod, že Rubná byla vesnicí roku, jestli se nemýlím, přesně před 10 lety, v roce 2006. Takže dnes vlastně zahajujeme školní rok ve dvou vesnicích roku Pardubického kraje. A to si myslím, že je potřeba ocenit a poděkovat vám všem za vaši práci pro obec. V každém případě dneska neslavíme vesnici roku, ale dneska zahajujeme školní rok. První nám školu přeju, aby škola byla plně hrou. Deváťákům přeju, aby se rozhodli a správně zvolili svoje povolání, aby povolání bylo pro ně i takovým, já nevím, dobrým koníčkem. Rodičům přeju pevné nervy a kantorům 10 měsíců práce s dětmi, já si myslím, dobrý den.